Sunt urmași mă listă de pe la poștiu. Da? Sunt urmași mă listă de la poștiu. Da? Da, de pe la To je moje mamky. Já vím, že to bylo mamky, kde jste vzala. Říkám, to mám od mamky. Je to jako tvoje? No. Si to nosíš, jo? Si v tom barvím vlasy. Nelez na to! Kubík. Kubík je tam. Uděláš tě pápa? Ne. Kde je pápa?